Ještě nikdy v dějinách lidstva nebyla naše krásná, ale i nešťastná planeta nebezpečí totálního zničení tak blízko jako dnes. Ještě nikdy v dějinách tohoto světa nebylo opodstatněnějšího a naléhavějšího volání po míru než dnes. Pozvedám proto i svůj hlas, abych slovy Alberta Schweitzera volám lidstvo k etice úcty k životu vyjádřil živelnou touhu po naplnění toho překrásného slova mír.
Thank you.
In universa terra, in universo orbi, pax. Universo Orbi. Thank you.
mír. Lidem mír. Mír po vší zemi. Celému světu. Všemu lidstvu.